Ochranu listnatých porostů ve Ždánickém lese na pomezí Vyškovska a Hodonínska stvrdili podpisy 2 ministrů i zástupců lesníků. Někteří ekologové a místní upozorňovali na podle nich nešetrné hospodaření v oblasti víc než rok. Nové memorandum má změnit způsob kácení a zvýšit ochranu nejcennějších částí lesa. Ministry a lesníky vítají aktivisté chlebem. Transparent hlásá díky. Podpis memoranda u nejvyššího bodu Ždánického lesa přinesl po měsících vášní smíření. Ještě loni dominoval jiný zvuk. Kácení bylo tehdy podle ekologů nešetrné a příliš rozsáhlé. My jsme na ten problém upozornili a spíše než my jsme byli vyslyšení vědci, protože právě odborníci se do toho procesu velmi brzo zapojili. Méně než 1% je v současné době chráněno a to je prostě málo. Ochranáři vytipovali lokality, které má nový lesní plán zvláště chránit. Se bavíme zhruba o 10% z té celkové rozlohy, která by měla zůstat zachována tímto způsobem. Pod nápadnými buky tu rostou méně nápadné, ale vzácné orchideje. Dařit by se jim tu mělo i nadále. Dál se tady bude hospodařit, dál se tady bude těžit, ale trošku jiným způsobem. I mimo chráněná území se hospodaření lesníků změní. Především se zmenšuje maximální možná plocha mítin z 1 hektaru zhruba na 1/3. Z prvky bezzásahovosti, to znamená takovými plochami nebo jednotlivými stromy nebo jednotlivými skupinkami těch stromů, které těženy nebudou. Ochranáři původně doporučovali vznik velké HKO, to ale zatím, na rozdíl od soutoku Moravy a Dyje, v plánu ministerstva není. Jiří Vízner, Česká televize, Ždánický les.